Já vás vítám u prohlídky MBM města. MBM znamená Max Bert Magia. Kámoši ze školy. Tady jste první budova, co jsem postavil. Na osmičce bylo předaní. Pár pánčky na pece, žil po pár. Tak ještě na něco. Tak se to tady udělám. Tady mám nějaký bordel, tam ani nic nemám. Tady to byl první barák, co jsem postavil tady na světě. Takže jenom jí bylo předaní, že jo. Tady je jakoby přehrada. Já vám ji ukážu. Vnitřek. Prostě nic nového. Jiné moc přehrada prostě. Prostě jen takovej půjčný. Prostě takovej přechod a oblast. Tady se máme odsvětlený. Tady jsem dneska udělal takhle druhý vchod. Máme pro vesničany. Tady je první. Cestička normálně. Takže na 9 předaní, to je předtím štěrk, který jsme chtěli těch prstíček. Teď máme obchodový koš, tady je obchod, tam je váš odchod. Obchodu nic nenajdete maximálně, papel na píšku, když dám save. Tady je padáček, dva iron golemové. Pak se můžete kouknout na tenhle strom, ten samý je i tam. A tady se mi to líbí s tím, tam jsou ten kve. Tady když tady máte tohle, prostě baráček, ten byl v té pásce, možná teď trochu jinej. Že já jsem si ten svět online zmazal a byl špatný. A jsem tady udělal zpátky ten třek. Pak se mi líbí víc, je to bylo jako kářevka. Líbí se mi víc prostě tenhle. Tady když se posunem dál, tady mám barát, takovej věž, ale já jsem jí dostavil, má jen dvě kopra, tady mám to nějaké věci, tady jsem udělal jakože bydlí, ještě z nějaký vytvole, a teď to mám s tvrdým, nevím proč. Tady jste prostě barák, a když tak si tam můžete postavit další patro, když půjdete nahoru, to tak a postupně to snižujte. Když půjdeme dolů, tak půjdeme, tady všude místo tohohle byl štěrk předtím. Tady ten barák jsem postavil dneska, ten noží jedna. To tady opět použití entrody jako zářivky. Pak se přesouváme do parku. Tady máme parčík normální, prostě fontána a tak. Tady jsou králíci. Když půjdeme nahoru, tak tady máme kavárnu. Sice bez ničeho, ale to nevá. Tady si můžete sednout, když dáte F5, to vypadá obzvlášť hezky. Nečumte na mě! Tak. To se přesouváme dále. Půjdeme, tady máme prostě tohle, originál, další odpadkový koš. Tady máme hezký prostě příroda. Další příroda. Baráček i se sklepem, tohle se mi líbí. Taky zářivky. Zářivky jsou použity skoro všude. Teď v těch nových barácích, co jsem postavil s 1.9, což je tenhle, ten růžovej, fontána, teda park a tak. Tady to jsem ještě přírodu jsem upravil tady trošku, tady taky. Tady se dostáváme ke HC Spartě Prahy. Je se stadion. Koukám, že se na mě vyšel někdo přijít podívat. Hokejky nevím, jak dát. Tady mám zatím takhle barák, tady je prostě hokejový stadion. Sparta versus třeba, nevím, nesleduju hokej, sleduju fotbal. Třeba Mladá Boleslav, tam mám myslím hodnotící tezi. Tak tady to by bylo pro ukázku světa vše. Když tak se tady můžete rozlídnout, rozšiřovat svět a prohlídnout se ještě to do detailu. Když tak tady udělat detaily a tak. Já vám když tak pak pošlu další save, nebo jestli chcete, tak napište do komentářů,
když byste, aby jsem postavil další, tady rozšiřování, natočil video. Jo, tak tady to by bylo vše pro tuto ukázku a zatím čau! A bye bye!